Přede mnou leží dnes dvě pletené čepice, jsou upletené ze zbytků a my si ukážeme dnes, jak ty zbytky kombinovat, jak uplést tu vlastní čepici. Zaměříme se také na pletení lemu, jak tu čepici nahodit, aby vlastně lem byl dostatečně pružný, a ukážeme si i něco k zapošívání a té vlastní kombinaci materiálu. Vzhledem k tomu, že jsem měla v poslední době hodně dotazů na e-shopu, jaké jehlice jsou vhodné na použití na pletení čepice a jak vlastně ty čepice začínám, tak jsem se rozhodla říct dnes několik slov k tomuto tématu. Já osobně pletu čepice na jehlicích 60 cm dlouhých, kruhových jehlicích. Nepoužívám žádnou smyčku, ty jehlice 60 cm jsou podle mého názoru úplně ideální na pletení toho obvodu klasické čepice pro dospělého. Ale samozřejmě jsou tady i jiné varianty, třeba tyhle jehlice Addy Crazy Trio, které se dají použít na pletení do kruhu, a nebo potom například tyhle klasické rovné sady pěti jehlic. Ty se vyrábí a nabízíme je také na e-shopu v délce 15 cm nebo potom delší v délce 20 cm. Podle mého názoru tyhle typy jehlic, speciálně ty rovné, mohou mít jeden problém pro člověka, který není tak zběhlý v pletení čepic do kruhu, a to, že se vám při tom, v místě, kde se ta jehlice střetává s tou další jehlicí, tvoří taková volnější očka. Proto bych vám chtěla ukázat dnes a zaměřit se na ten můj způsob, to znamená pletení čepice na kruhové jehlici, té 60 cm, tam vlastně tohle je eliminováno, není to tak viditelné, to spojení vlastně toho konce a začátku řady s další jehlicí je naprosto plynulé. K těm jehlicím ještě jednu věc. Samozřejmě každý z nás si najde nějaký způsob toho pletení, který mu bude vyhovovat. Někomu budou vyhovovat jehlice Addy Crazy, někdo bude plést na těch klasických jehlicích, někdo třeba čepici bude sešívat, někdo bude plést na té kruhové jehlici. Opravdu ten ideální způsob si musíme najít každá sama. Neexistuje úplně jedna jediná rada, abych vám řekla, tohle je nejlepší. Ukážu vám jenom to, jak to pletu já, a třeba to bude pro vás návod. Já mám tady připravenou přízi, jehlice si trošku odsunu a ukážu vám nyní, jak začínám ten lem čepice. Začínám ho takzvaným křížkovým nahozením. To nahození se někdy dělá s dvojitou přízí, ale já to pro čepice, které pletu, dělám jednoduše. Na začátku si udělám takhle klasicky smyčku, kterou vlastně provléknu na jehlice, a mám hned dvě očka. To křížkové nahození se dělá tak, že si chytneme přízi, jako kdybychom chtěli nahazovat. První oko nahodíme tady ze spoda, protáhneme zadní nit, a druhé oko budeme nahazovat tady z té spodní nitě a opět protáhneme za zadní nit. Vždycky to oko nám na té jehlici vytvoří dvojici. Takže ještě jednou zopakuji. Přední nit a druhé očko tady z té spodní nitě. Znovu ukážu. První oko nahodíme z přední nitě a druhé oko z té spodní. Takhle pokračujeme vlastně v celé té řadě a ta očka se nám budou tvořit vždycky po dvojici. Vidíte tady, že mají takový zdobený začátek toho lemu, té čepice, který je potom velmi pěkný, ale je také pružný, což je u té čepice důležité. Takže ještě jednou naposledy zopakuju, vezmeme si tu přízi takhle do rukou, první oko nahodím tady z té přední, za tu zadní nit, a druhé oko nahodím tady z té spodní nitky, zase za zadní nit. Znovu mám další dvojici ok. To první oko, které jsem nahodila smyčkou, se samozřejmě počítá taky za dvě oka, je to plnohodnotná náhrada toho dalšího nahození. Potom pokračuji dál tak, že upletu
Když mám nahozený počet ok, což bude v případě naší čepice 60 nebo 66 ok, k tomu se vrátíme za chviličku, tak první řadu potom nahození na u pletu obrace. Vidíte, že už tady se mi ten lem více zviditelní, je více zdobný. Ta obrace řada je potom velmi důležitá. Takže první řadu potom nahození celkového počtu ok u pletu obrace. Druhou řadu upletu klasicky hladce a teď už můžu tu pleteninu spojit do kruhu. Já si to takhle přehodím, abych měla ty nitě správně a aby to bylo dobře vidět. Mám 60 ok, nahozeno křížkovým způsobem. První řada jsem pletla obrace, druhou řadu hladce a teď si pleteninu spojím do kruhu, abych mohla dál pokračovat v pletení čepice už v kruhu. Trošku si povytáhnu tu první jehlici a zároveň si ta oka posunu na tu jehlici, kterou mám v levé ruce. A teď si vezmu tuhle nit, která je připravená na pletení. Hodně si to přiložím k sobě a tohle první oko si takhle propojím s tím začátkem. Hodně tu přízi tady v té části stahnu. A potom už pletu normálně dál a pokračuji v tom pletení v té kruhové řadě. Co uděláme s tím začátkem, který máme tady a který vznikne tady při tom spojení s tou mezerou, to si ukážeme na konci, až budeme mluvit o zapošívání a sešívání vlastně téhle části čepice. Takže teď mám na jehlici 60 ok a vlastně spojených do kruhu takhle. Takhle to vypadá, takhle vypadá ten křížkový začátek. Na začátku videa jsem se zmínila o tom, že budeme plést čepici ze zbytků a teď si řekneme něco k tomu, jak příze k sobě kombinovat. Myslím si, že úplně nejjednodušší způsob, který napadl každého z nás, je vzít zbytky přízí a ty nějakým způsobem kombinovat do proužku. Já jsem zastánce toho, že to pletení ze zbytků by mělo být trošku promyšlené, aby to nevypadalo na první pohled jako výrobek, který je udělaný opravdu ze zbytků, ale aby to vypadalo jako záměr. My si můžeme vzít vlastně různé typy materiálu, tak jak to vidíte tady přede mnou. Zhruba takhle vypadaly příze, ze kterých jsem pletla čepici. Jsou tady mohérky, jsou tady bavlny, nějaké směsové s polyamidem, je to třeba příze, která střídá mat lesk, je tady příze s nějakým lurexem, je tady takhle silnější vlastně příze, která vytváří takové degradé. Mám tady zbytek tweedu, zbytek téhle černé vlny s polyamidem. Co bych nekombinovala úplně k sobě, jsou třeba lny a mohérek, protože ten mohérek je takový lehký, kdežto len je naopak pevný, tvrdý, tak to jako materiál si myslím k sobě úplně nejde ideálně, ale pokud máte nějaké zbytky bavln, které jsou třeba odlehčené polyamidem nebo jsou v nějaké kombinaci s viskózou, tak tam bych problém neviděla. Jak na to? Já budu plést čepici zhruba na jehlicích 5,5 mm, takže si potřebuji vytvořit přízi, která bude silná tak, aby odpovídala těmto jehlicím. Já jsem si tady upletla takový vzoreček, kde jsem hned na začátku vzala třeba tenhle tweed a k tomu přidala to jedno vlákno mohérku. Ten mohérek je vždycky ideální na to, aby ta kombinace byla odlehčená a aby byla hřejivá. S tím mohérkem můžete kombinovat třeba i tenké příze, ponožkové příze a podobně. Můžete přidat i klidně dvě vlákna mohérku. I to bude vlastně teplejší, bude to objemnější a ta dvě vlákna vám v tomhle případě už více potlačí barevnost té základní příze. To je použito třeba tady na lemu té čepičky, která je upletená. Tam jsou kombinovaná dvě vlákna. Tady na tom vzorku jsem kombinovala na začátek vlákno jedno a vidíte, že ten tweed, ten základní materiál je tam víc vidět. Dál jsem pokračovala tak, že jsem si vzala k sobě tenhle tweed a tuhle přízi.
Mohárek jsem ustřihla a vlastně pokračovala jsem s tím tweedem a k tomu jsem přidala tuhle lurexovou bavlnu. To je tahle část úpletu. Potom jsem navázala tak, že jsem vzala 2 vlákna mohérku a k tomu tuhle bavlnku. Takže zase jsem vytvořila silnější přízi touhle kombinací, která má určitý objem, odpovídající zhruba těm jehlicím 5,5. Navíc ta základní příze v sobě střídá mat a lesk, takže to je v tom úpletu velmi zajímavé, velmi hezké. Potom jsem vlastně pokračovala tak, že jsem si nechala zase 2 vlákna mohérku a k ním přidala tuhle černou přízi. Když tu černou přízi tam dáte samostatně, tak bude v té kombinaci velmi výrazná, ale pokud ji budete kombinovat s mohérkem, respektive s 2 vláknami mohérku, tak ta příze vlastně ztratí tu tvrdost, nebo ta barva ztratí tu tvrdost a bude to vlastně jemně přecházet v té pletenině, takhle, jak je vidět tady na tom vzorečku. Takže takhle se dá nakombinovat celá čepice s tím, že si využijete opravdu malé zbytky přízí, které budete dávat skládat k sobě. Ideální je, pokud máte ten mohér nebo tenkou alpaku, použít ji na celou čepici, tam se potom ten objem vlastně té pleteniny zvětší, bude taková hřejivá, bude působit krásně na dýchaně. Ale není to samozřejmě nutnost, můžete kombinovat i klasické příze. Je to jenom taková zajímavá věc, u té čepice vypadá to hezky, ale není to nutné. Mluvili jsme před chvíličkou o kombinacích přízí, jak je k sobě poskládat a teď se budeme věnovat vlastnímu popisu. Čepice jsou pletené na 60 ok, tahle červená, 66 ok, tahle modrozelená, protože tady jsou ty příze v kombinaci trošku slabší. Použila jsem jehlice 5,5, tady na tu čepici jehlice 5. Budeme se věnovat popisu na těch 60 okách. Po tom začátku, který jsme si ukazovali tady na téhle pomocné přízi, kdy nahodíme křížkovým způsobem a tu práci, ta očka si spojíme do toho kruhu, budeme pokračovat dál hladkým žerzejem až do výšky 22 cm. Potom začneme tvořit tenhle vrchní díl, vršek čepice, kde budeme oka splétat. A to tak, že rozdělíme si vlastně počet ok, těch 60, na 6 úseků po 10 okách a v první řadě spleteme 9. a 10. oko toho každého úseku hladce. Další řadu budeme plést bez splétání. V následujícím splétání spleteme společně hladce 8. a 9. oko v každém tom obvodu vlastně té čepice. Další řadu opět upleteme pouze bez splétání hladce. Třetí splétání bude 7. a 8. oko, opět jedna řada bez splétání hladce. Čtvrté splétání bude 6. a 7. oko, další řada opět hladce. A poslední splétání budeme mít tak, že spleteme 5. a 6. oko a znovu upleteme jednu řadu hladce. A úplně na konci spleteme vždycky 2 oka k sobě. Tam už dostaneme velmi malý počet ok a těmi oky, které nám zůstanou na jehlici, protáhneme přízi, kterou potom zapošijeme takhle do rubu. Tady protáhneme ji a zapošijeme ji tady z rubu. Teď si ještě ukážeme, jak vlastně zapošít a zakončit ten začátek úpletu, kdy jsme spojili to naše nahození, rovné nahození do kruhu. Tady v podstatě nám vznikne takový zoubek, kde si navlékneme do jehly ten začátek příze, začátek pletení a takhle ten začáteční zoubeček, který se nám tady vytvořil, k sobě stahneme. Prolékneme si jehlu do rubu, ještě nám tady zbývá taková jakoby dírečka, jako na knoflík, a tu si takhle z té rubové strany k sobě také stahneme a celou
tu nit, která nám tady zůstane. Vlastně zapošijeme zrubu. Takže stahnout si ten díl, ten zoubek k sobě a zapošít tady z té rubové strany. Už jsem tenhle způsob ukazovala na nějakém předchozím videu, ale ještě jednou to zopakuji. Tady u těch čepic ze zbytků je nepříjemné to, že samozřejmě zrubu nám potom zůstává hodně zapošívání. Já už jsem si tu čepici předem zapošila, ale ještě se k tomu zapošití vrátím. Tady máme dva konce příze, kde jsme napojovali tu přízi v řadě, měnili jsme ji a ty příze vždycky zapošíte takhle, překruťte si je přes sebe a zapošíte tuhle přízi, kterou mám teď na pravé straně doleva a tuhle levo zase naopak doprava proti sobě. Tím si vlastně ten úplet stáhnete a nebude vám to v té lícové části tvořit dírky. Takže takhle si vezmu tuhle přízi sem a zapošiju ji tady přes ta oka po řadě vlastně doprava. To je ta levá příze. Takhle to utahnu. Ještě jednou. Další očko. Teď se mi to vyvlíklo. Ještě jednou na další očko v té řadě. Takhle. A znovu se vrátím zpátky, tím tu přízi stáhnu a tady potom zastřihnu. A tenhle konec budu zapošívat na druhou stranu. Takže to je dnes vše k té jednoduché čepici. Samozřejmě lze tu čepici uplést i z jednobarevné příze. Můžete ji uplést nižší, než je tady řečeno, pokud nechcete vlastně tenhle střih té vysoké čepice, ale chcete čepici nižší, tak jenom tady to hladké pletení bude kratší, nebude to 22 cm, ale bude to ta výška, která vám bude vyhovovat. Konec té čepice, to ujímání bude potom naprosto stejné. Ještě bych chtěla říct, že vlastně veškeré pomůcky, které jsem tady ukazovala, jako byly ty jehlice Adi Crazy Trio nebo sady pěti jehlic a samozřejmě i tyhle kruhové jehlice, najdete spolu s výběrem přízí na našem shopu a odkazy na jehlice i na výběr přízí budou jako vždy pod videem.